Na věži hutiského kostelíka rozhoupal se zvon. Úzkou lesní stezkou vinoucí se jalovcovým podrostem sestupuje z paseky na solání do údolí strýc Hadvižák a spěchá k hutisku. Kostnatá jeho postava ve valašské haleně v bílých nohavicích a širokém hucání prosvítá hustým mlázím. Pružné nohy, obuté ve šněrovací krpce, klouzají po hladkém mechu jako po koberci a okovaná hůl ve svalnaté pravici leskne se v září ranního slunce. Strýc pohrožen myšlenky mírní krok a zrak upírá do dálky. Z jeho sivých očí šlehají blesky a pod širokým hucáním burácí pomsta a hněv. Chvílemi zhluboka vydechne, holí zamává jako vyhrušce a srašti v obočí hlasitě hovoří. Toť máš, Kačo, co si chcela. Dneska mě v chalupě už neuhlédneš. Na mou dušu, už mám tého babského souženia až po staříčkovo. Však dobře lidé pravili, aby si tě nebral, že si truc Belzebuba. Ale co jsou platné výklady, když je ďábel vždycky hned na poruzi? A jak se nechá chlap od baby obalomutit, do smrti sa tého břemena nestřase. Klikatá lesní stezka vynese jako světlá stuha přes kotáry do údolí mezi drobná políčka žloutnoucího žita a zahýbá k horské bystřině. Strýc přijde lávku, utře šátkem spocené čelo a pevným krokem míří k vesnici. Před obecní hospodou stojí hlouček sousedů s vaječkami v ústech a hlučně rokuje. Hej, Martine, čuješ? Mně sa zdá, že ideš panáčka vyzléct. Ľudé sa už trúsá z kostela, tož co sa budeš kdesi po kútoch polackovať. Poď si radši hutnúť a zahrať mariáš. Volá na strice Hadvižáka kulhavý Frojš. No, nemám dneska velo chutečky do šprýmů, jdu k palírovi do Rožnova. Ale máš pravdu, kamaráde, máš. Krapka hořkej nebude škodit. Poslouží enem vnitřnostiám a přileje rozumu. Však při kači se bez tak nezahřeju a do rána je času ještě habaděj. Přisvědčí strýc a otočí se jako na obrtlíku, rychle vchází s kamarády do šinkovny. Stíny noci zahalují údolí a chmurné mraky válejí se po horách. Hrom burácí, blesky se křižují, prudký lijavec pouští se k zemi. Divoká bystřina hučí a ryčí, kalnými proudy valí se z hor, v šíleném zápasu vystupuje z úzkých břehů a zaplavuje okolí. U velkých kachlových kamen v nálevně sedí strýc Hadvižák a sladně popíjí. V blažené chvíli zapomíná na své manželské soužení, zdvíhá třesoucí se rukou kalíšek za kalíškem do výše, podává kamarádám na zavdanou a rozbitým ochraptělým hlasem bručí. Pane rektor, koza vzelu, pane farář, vyžeňte ju. Já tu kozu nevyženu, já to zelé nerád žeru. Ej chuchu, kamarádi, nalévajte, pokel nás nezebere bílá z kosů. No tož ta ještě dočká, až postaví špec, teďka by neměli na čem zelé uvařit. Sněje se potěuchle chůlhavý Floriš a švidravým okem mrká po sousedech. Nepráskaj podaremky hlupoty, škoda si žluč bůřiť, drudí sa strýc Hadvižák. Ale když jsme se tak sešli, tož ti povím, jaké mám doma služení. Kořati nejsem suci ublížit, ale skačou. Je marná řeč. Teď hltečka troňku člověkovi nepřeje, kdyby měl od žízně v tu chvíli dušu z těla vypustit. Tož, aby sa pořád nežrál a ve zlosti si ulevil, když Kača spustí litaniu, přistavím ke kamnom stolek a začnu pomalučky kamna rozebírat. Nejdy rozhážu enem pár kachlí, nejdy celý kranec a z toho aj věcej. No, podle vátého, jak velkou mám zlošť. Vyščil by Kaču, mohl by tu starou rachotu zabít a měl by opletačky. Bez tak jsem už celý aj rychtuň roztřískal. Svatá Kateřina letěla z okna a štogůry se napichly na špingle u plota. Hodinář vzal od správkých 5 rýnských a palír bere od rozbúraných kamen enem 2. Tož mám tu zlost čilej lačnější a nemusím se bát kriminála. Můžeš dneska Jirobám věřit, všichni jsou na jedno kopyto. Prohodí soustrastně Floriš. Zahalený vytáhne starý odřený míšek s tabákem, nacpe fajku, zapálí a vybízí kamaráda k odchodu. No, však na nás neprší, drmolí strýc a spočítav peníze na útratu,
ubírá se ze dveří. Má zlavé bláto silnice, lepí se mu na obuv a putelky mamivého moku kymáce jeho unaveným tělem jako korouhví. Na návsi je čilý ruch. Pastýři vyhánějí svá stada na pastvu a rozespalá chasa brouzdá v kalužích. U břehu horské bystřiny zastaví Trix kroky, vykulí šedé oči, překvapeně pohlíží na dravou vodu. Já, dostrala jasného, jak se já včilej doškrábu do svojí chalupy, když je lavka samý glán. Uvažuje strýc a vysílen chytá se vrby. Hospodyně vybíhají ze stavení a kamarádi točí se kolem bezradného strýce jako okolo planety. Z bláta a mlhy vnoří se na mezi kulatá postava obstárlé ženy. Obutá ve vysoké boty a zahalená v pruhovaný vlněný šátek pádí k řece, co jí staré šmatlavé nohy stačí. Bez dechu doběhne mezi chasu a lomí rukama. Ach, Matičko, sedmi bolestná, Luďkové dobří, dyť mě neopoušťajte. Ach, Martinku, jak si kvíteček malineček, neskákaj do té vody. Co by si já smutná bez tebě počala? Hodím do hrnca šrutek uzeného a doskočím pro más bílej, enem sa pamatuj. Zkroušení slibuje tetka Kača a s nářkem svolává všechny svaté a světice boží na pomoc. Strýc Hadvižák zahlédnu svoji Kaču, divně omdlí. V úzkostech rozhlíží se kolem a upřeně zírá do vody, jako by měřil vzdálenost. V zápětí bleskne mu hlavou myšlenka. Zmužile se šulí se k břehu, lehne na břicho a roztaženýma rukama obejme lávku. Zavře oči, zatají dech a pomalu, jako hlemýšť, souká se břichem po lávce na druhý břeh. Dravé vlny stavějí se mu cestu a srdce divoce buší. Strýc však překážek nedbá. Směle a hrdině plave ke svému cíli. Ucítí pod nohama pevnou půdu, zapomíná přežitého strachu, byti skočí na nohy, zamává hucáněm a vytězně se chechtá. Už mě, vodo, nedostaneš! Tetě Kačí svítí oči jako kočce. V té chvíli zapomíná na všechny sliby a dobrá předsevzetí a písklavým hlasem ječí. Hlete na tu oškrtu Oškrtovského. Spíšej se vražnej utopí, než v tém gláně. Já, který radách by se s ním chtěl oštárať. Floryš se už klípne a posměšně prohodí. Já, robi muža želá, pokud neuvařá zelá. Strýc přirazí promočený hucaj na hlavu, dlaní stiskne okovanou hůl a kráčí ke své pasece. V patách za ním čáře Kača a pro sebe si bručí. Koža, mrcha, ostatek dobrý chlap. Sluneční paprsky prodírají se z černých mraků a rozptylují mlhy. Malé dřevěné chaloupky, níž lidské vášně a zloba sídlí, usmívají se z kvetoucích zahrad, strání a luk.